Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě. VIP svět je pořad, který má bratříčka a sestřičku, nebo dva bratříčky, nebo jak to říct. Tady VIP svět, to je časopis, to je náš bratříček, protože to je ten bratříček. Všechno, co neřeknu tady, tak se dozvíte tam. A pak máme taky web www.vip-svět.cz, kde zase najdete úplně všechno, co řeknu tady. Mám z toho radost a mám chuť do práce. A to je ta první celebrita. Jsem celebrita, trochu jo, jsem docela známý. U nás samoobsluze to poznávám, lidi mě poznávají. Tak o celebritě, o mně. Já mám chuť do práce. Asi je to jarem, mám novou energii, máme chuť do práce, tady na Barrandově jsme pracovali, tak jsem vám chtěl říct si spoustu novinek. Vy víte, že jsme tady na Barrandově začali vyrábět poklad z půdy a byla to taková trefa do černýho, jo, poklad z půdy. V dnešní době, těžké době, kdy tak trochu nevíme, co bude s cenami, co bude mít hodnotu a nebude. Mám si nechat peníze uložené v bance, nebo si mám koupit nějaký produkt banky, nebo se mám spolehnout na spořící účet. A ty starožitnosti, zlato, stříbro, drahé kovy, kamení, to má po staletí pořád hodnotu. Jo. A ty starožitnosti, které tam představují lidé, kteří sem přicházejí, můžou být možná pro vás vodítkem. Buď koupit, anebo si víc vážit věcí, které máte doma. A dál, co jsme tady vymysleli? Vymysleli jsme tady nákupy. Já jsem se vydal na nákupy. Ne. Není to tak, že bych jako ostatní celebrity šel do pařížské ulice a koupil si, nevím, drahé hodinky, drahý oblek nebo své partnerce nějaké drahé šaty. Já jsem šel na nákupy a koupil jsem spoustu filmů. Můžete se u nás na Barrandově těšit na Zákon a pořádek. Celé série desítky dílů Zákonu a pořádku. To, co jste měli rádi na Barrandově, tak se vrací. Další. Koupili jsme jako bezvabijáky, spoustu westernu. To máte rádi. Tak uvidíte. Tyhle ty komedie, tady Pierre Richard, ano, bude náš. Tak tady na Barrandově od jara se máte na co těšit, to jsem vám chtěl říct. A pak ještě jedna věc, který mám radost. Tady moje nový studio. Já se tady cítím jako znovu zrozený. Já jsem kolegům říkal, že do toho černého rohu už nepůjdu. Že mě tam nikdo nedostane. A chtěl jsem se pochlubit taky tím zbytkem. To je totiž moje studio tohle. To je moje studio, kde točím všechny pořady. Dá se říci, že on existuje jenom jeden můj pořad, akorát má víc názvu, protože to je všechno. Já toho víc tady nedělám. Takhle tady chodím z jednoho rohu do druhého. Páni kameramané jsou pořád stejní a takhle to tady natáčím. A já mám strašnou radost, že vás to baví. Televize Barrandov a moje pořady, že vás to baví. VIP svět má mimořádný úspěch. Takhle, za celý týden se vás na mě dívá přes 700 tisíc. Za celý týden 700 tisíc lidí, kteří se na mě dívají. Já jsem za to teda opravdu rád, moc za to děkuju. Tak, a teď ty celebrity, pojďme od, jsem chtěl říct, chválení Barrandova, ale já myslím, že se teď nemusíme za co stydět, ne? Že se nemáme za co stydět. Tak, ale dobře, tak celebrity. Kdo je tohle? To je Leoš Mareš. Leoš Mareš má dcerku, jmenuje se Ela. Paní Monice, mamince, tatínkovi a hlavně Ele přejeme štěstí. Jo? A tím to spolu klape, to je dobrý. Ale nebyl by to Leoš Mareš, kdyby nešlo o prachy. Tentokrát v tom nefiguruje on v těch prachách. V tom figurou sáskový kanceláře. Já jsem zjistil, že ve Fortuně jste si mohli vsadit na to, jaký pohlaví bude mít dítě Leoše Mareše a paní Moniky. Jo? Tak představte si, na chlapečka jste si mohli vsadit v kurzu 1:2 a na holčičku v kurzu 1:7. Vyhrávají ty, kteří si vsadili teda na holčičku. Já to jako nechápu. Představte si, že lidi sází na to, dají svoje peníze, jaký pohlaví bude mít děcko Leoše Mareše a jeho ženy. To jsou věci. Takhle, jestli nemáte nic jiného na práci a nevíte, co s penězma, než sázet ve Fortuně na pohlaví děcka Leoše Mareše, tak s nima udělejte něco užitečnějšího. Ne. Ta
Tak a teď další celebrity a moje oblíbený celebrity. Jo. Carlos Vémola a jeho žena Lela. Takhle, oni přivolávají pozornost tím, jak vypadají, tím, jak mluví, tím, co jako dělají. No tak dobře, tak když jste zápasník, jako slavný boxer, slavný zápasník, tak vystupujete před lidma. No a když jste dobrý boxer, nebo teda MMA zápasník, když jste dobrý, tak vás sleduje hodně lidí, chodí na vaše zápasy a v dnešní době vás sleduje na Instagramu. Tadyhle paní Lela je taky nepřehlednutelného zjevu, je to krásná žena a přivolává pozornost teda s tím Carlosem, jo, kterýho se upřímně všichni bojí, to je jako logický. Lidé, takhle, řekli byste Carlosovi, že je vůl? O co, že ne, že jo? Takový ten trošku strach, ten adrenalin, který z něj jako tryská, to vyvolává respekt, jo. A paní Lelu to asi přitahuje, to je jasný. Proto si ho nechala vytetovat na ruku. Sklidila kritiku na sociálních sítích, že má na ruce navždy Carlose. No, takhle, tohle to už nepřemaluje. To nejde. Znáte takový ty tetování, když tam máte Alena, jo? Tak si pak zaděláte A, když se rozejdete s Alenou a musíte si teda najít nějakou Lenu, že jo? Tak tady tohle už jako nevymění. Takhle, myslím si, že Carlos to má daný a ona taky. Oni už se nikdy rozejít jako vlastně ani nemůžou, že jo? Takže všechny ty řeči o tom, jestli se rozejdou nebo nerozejdou, jsou úplně jalový, protože už to teď nejde. Tak a další celebrita, tohle je Martin Hoffman, to je herec, který se vyjádřil pro podporu Ukrajině, jo, jako většina herců. Já si myslím, že dneska, kdyby některý herec vyjádřil podporu Rusku, tak ho ta herecká komunita jako vyobcuje ze svého středu. Žádný režisér už mu práci nedá a kolegové o něm budou mluvit s opovržením. Já nepochybuju, že i mezi herci jsou někteří takoví, kteří nějak potichu a pro sebe podporují Rusko, anebo říkají si, no tak není to tak jasný, uvidíme, jak to bude, kdo ví, jak to tam bylo a co zatím je. Znáte tyhle ty konspirační teorie. Oni, ty herci, někdy nejsou zrovna jaderní inženýři, že jo, to jako je tak normální. Mezi herci, fotbalisty nebo taky právníky není každý moc chytrý, jo. Akorát si to nemůžu dovolit říct. Martin Hoffman má jako dilema. On má za manželku Rusku, jo. Jeho děti jsou logicky, mají maminku Rusku. On podporuje Ukrajinu, to je jasný, ale samozřejmě se obávají o příbuzné, co se tam bude dít v Rusku, jo. Co se stane, jak se tam budou mít, jo. Protože Rusko je pod obrovským tlakem mezinárodních sankcí. Lidé se tam teď v samoobsluhách perou, já nevím, o cukr, mouku nebo toaletní papír, tyhle ty věci, které jsou vždycky předmětem nákupní horečky, tak to teď probíhá prostě v Rusku. Tak jsem to chtěl říct, Martin Hoffman je pevný, dobrý chlap, tak stojí na straně pravdy, ale obavy má, no to se nedivím. Love story, tak poslouchejte. Existuje herečka, která se jmenuje Veronika Žilková, říká se jí Žíla. Ona si vzala Martina Stropnickýho, to je taky herec, jo, Martin Stropnický, to vidíte, toho znáte. On byl dokonce ředitel Vinohradského divadla, prej neměl moc dobrou pověst, prej je dost jako konfliktní a nepříjemný, respektive, že je to sebevědomý chlapík. No. Já ho osobně viděl jenom jednou v životě v televizní debatě, kde tehdy přišel s Milanem Chovancem, to byl ministr vnitra, on tehdy dělal ministra obrany. Bylo to takový jako nudný, on jako vlídnej, dobře umí mluvit. S kamerou to jako dobře umí, to je pravda. A ta jeho kariéra politická pokračovala na ambasádě v Izraeli, jo. No a to asi je ten problém, jo. Oni s Veronikou Žilkovou jsou 18 let spolu. Akorát, když on je v Izraeli a ona v Praze, tak to je jako na pytel, jo. Já nevím, jestli bydlíte v Budějovicích a měli jste dívku z Ostravy, tak to je taky jako blbý. Já kdysi v mládí, když jsem byl student střední školy, jak jsem měl dívku v Žatci, což znamenalo jít s autobusem za ní do Žatce, večer se vrátit. Není to nic jednoduchý. A teď si představte, že Izrael, jo, no tak to krachlo, jo, tak to prostě skončilo. Žíla se hrozně nakrkla, jo, protože on jí to oznámil e-mailem.
Ona za ním jela nějak do Dubaje na dovolenou, tam byli týden, tam dělali, nevím, ale přijela celkem spokojená, no tak nevím, asi byla spokojená. Akorát pak dostala e-mail, který začínal: drahá Veroniko, a ona se tak jako těšila, co hezky ona napíše, a on jí napsal, že na ní kašle, že už jí prej jako nemiluje a že jako, že konec, že jí nemiluje. Já jsem na to říkal, hele, to jsou hovadiny, jo. To jsou úplně jako hovadiny. Chlap 65 řekne 60letý ženě, že už ji nemiluje a že to je důvod jako rozchodu. Co jsou po 20 letech manželství? Já nevím, jestli někdo po 20 letech manželství cítí v sobě tu neuhasitelnou touhu, ten oheň, tu myšlenku každou hodinu, každou minutu, tu vášeň, která ho ke ženě táhne, tu touhu čekat před jedným domem, tu touhu nosit jí každý den květinu. Hele, tohle to se píše v knihách, v červený knihovně. Po 20 letech manželství se obvykle tohle neděje. Zbyde obdiv, úcta, láska. Pan doktor Plzák říkal, že ve vztahu musí fungovat tři věci. Ty tři věci začínají na S. Soucit, starost a sex. Když tyhle ty tři věci fungují, tak je vztah v pořádku. A nemusíte mít v sobě tu nesplnitelnou touhu, tu neuhasitelnou žízeň po ženě svého srdce. Stropnický to pojal po svým. Napsal jí, že ji nemiluje, že žádný soucit, starost ani sex s ní už nechce. A žíla jen nakrkla. Já se jí tako nedivím, jo. To je vůči ženě takový pitomý. Uznejte. Uznejte, že je to pitomý. Po 20 letech manželství. A kecá. Ona žila teď říká, že to je tak, že on má jinou. Že soucit, sex a starost zažívá s nějakou jinou a že jako srapí to nechce říct, což je asi jako pravda. Akorát v jedné věci kecá. Protože ona říká, že nechal rodinu na holičkách, že ve válce se muži o svý ženy starají a on se na ní jako vyprt. Že je na dně emocionálně i ekonomicky, to znamená s prachama, což teda kecá. Jo. To není pravda. Já si myslím, že Stropnický si zbalil saky paky a odešel. A jí zbyl bytovej komplex, novej byt. Jo, a tohle to jsou ty domy. Tohle to normálně pronajímá. Tady bydlí, to je krásný dům, kde vlastní byt, to si myslím, že je dobrý, že si zase nemůže stěžovat. To, že je smutná, zraněná a naštvaná na Stropnickýho, to si teda opravdu nedivím, jo. Akorát nevím, kdo je ta dotyčná, se kterou Stropnický zažívá sex, soucit a starost. To nevím, to zjistíme. Možná nějaká sekretářka z ambasády, nebo tak něco, že jo? Takhle, tenhle pořad je o celebritách, o drbech, o tom, co se děje, a mých komentářích. Ty komentáře jsou většinou psané ostrou tuškou. Jo. Když říkám ostrou tuškou, znamená, že nejdu pro ostrý slovo daleko. A pak je to je o celebritách a o Fandovi. Tu moji přízeň si Fanda zasloužil tím, že mě neustále žaluje a podává na mě trestní oznámení. A mě vám to začalo tak nějak štvat. Jestli se mi, Fando, budeš ptát, proč tě nemám rád, proč se ti tady každý den věnuju, tak je to proto, že mě tak nějak štveš. Fanda se rozčilil, že jsem o něm řekl, že vzal 60 tisíc covidových dotací a podal na mě trestní oznámení, abych šel do vězení. Podal stížnost na Radu pro rozhlasový a televizní vysílání, aby mě vzali licenci a Barandov nebyl. A pak taky podal žalobu na 3 miliony, abych mu zaplatil 3 miliony, když nevzal těch 60 tisíc. Tak jsem se rozhodl, že se životu a dílu Fandy Janečka budu věnovat. Fanda Janeček je skutečný král českého showbiznesu. A to určitě jo. Je to všemocný muž, kterýho se každý bojí. Fando, já se tě nebojím. A já se mám chtěl přiblížit. To je Fanda. Tady je s Michalem Davidem. Tady je s Josefem Melenem, Markétou Muchovou, skupinou Junior. Ta byla mimořádně populární. To byl velký hit. Jo. Fanda je i na jiných deskách. Jo. Já jsem si to pečlivě vyhrabal. I smlouvy Fandy Janečka, tak já vás s tím už teď nebudu otravovat, ale chtěl jsem mu teď udělat radost. Fando, i když mě chceš nechat zavřít, jo.
Tak jsem ti chtěl udělat radost a odpromuju tvoji show. To je neuvěřitelný. Fanda se rozhodl vrátit do divadla Goja, což je divadlo naše, vaše. To je městský divadlo, který Fanda má za takových okolností pronajatý. Já vám ty okolnosti budu postupně vysvětlovat. Jo. A to není jeho divadlo, on to má jako pronajmu. A on tam teď vrátí Bídníky, poněvadž to už hraje teprve 25 let a už to má najetý, jo, má tam kulisy udělaný a tak. A teď udělal show, který, to jsem chtěl říct, to je jako mimořádný. Fanda Janeček si myslí, že je mediální mák a že má ten bulvár otočený okolo prstu. Jo. A udělal konkurs na celý obsazení 7. dubna o 10 hodin, což spočívá v tom, že Fanda ví dopředu, kdo tam bude hrát a udělá z toho bulvární show. Jo, že on jako King tam bude sedět a bude vybírat, to je jako mimořádně směšný, jo. Tohle to ne, tak prosím vás, 8. dubna, teda 6. to začne, 8. dubna to bude vrcholit, všichni v Blesku, Super.cz, nějakých těch Express.cz a tohle, uvidíte, jak probíhal konkurs na divadlo tady Fandy Janečka. To je zajímavý, co lidi jsou schopní přijmout jako zprávu, že Fanda má konkurs, i když už dopředu samozřejmě ví, kdo tam bude hrát, protože nikdo jiný to neumí, že jo? Tak a teď od Fandy Janečka ke skutečným celebritám, jo? Ne, tadyhle prostě trapárna v divadle, kam mají přijít bulvární novináři, aby Fanda byl slavný kvůli představení, který už jsme viděli 25 let, jo? Tak to ne, skuteční celebrity. Já za celebritu těchto dnů tady v České republice nepovažuji žádného zpěváka, žádnou zpěvačku, ani nějakého producenta nebo něco podobného. Já za skutečnou celebritu považuji Petra Fialy. Jo, kdybych měl klobouk, tak ho takhle smeknu. Petr Fiala tím svým klidným tónem vyhrál volby. Tónem řeči, jo. Říkalo se, že je nerozhodnej, že je to možná trochu sráb. Ještě při vyjednávání vlády se říkalo, že ustupuje Zemanovi, že se ho bojí a takovýhle. A on se teda nebojí ničeho. A já jsem chtěl říct, že to je jako dobrý chlap. Že to je chlap, který je chlap, aniž by musel u toho řvát. Jo. Znáte takový ty chlapy, který nejsou chlapy, protože furt musí řvát, aby na sebe upoutali pozornost, aby si něco prosadili. To jsou prdlaj z chlapy. A nebo jsou to sraby. Jo. Ale on mluví klidně, nemusí řvát, ale chlap to jako je. To jo. Včera jel do Kyjeva s polským premiérem a slovinským premiérem. Jeli za Volodymyrem Zelenským, hrdinou, jo, hrdinou, který vede svůj národ do boje za samostatnost, za udržení z ukrajinského státu. On moc dobře ví, Volodymyr Zelenský, že kdyby se vzdal, tak Rusové za jeho života už z Ukrajiny neodejdou. A je mu 44 roku. My tady máme svoji zkušenost. U nás byli Rusáci 20 let, že jo. A Ukrajinci by nebyli. A oni tam jako jeli, přestože Kyjev je obklíčený, Kyjev je pod bombardováním, je tam zákaz vycházení, tak oni tam jako jeli mu říct, hele, Volodymyre, jsme s tebou. A já to mám hrozně rád, jo. Já mám hrozně rád chlapy, který drží slovo a nebojí se. Já nemám rád srágorky, který ani ryba, ani rák a uvidíme a budeme hrát roli nějakého zprostředkovatele a pro nás to není úplně jako výhodný, ne. Chlap má říct, jak to bude. A stát si za tím. Chlap má chránit svoji rodinu, chlap má chránit svoji zem, chlap má být chlap. A Petr Fiala je chlap a já jsem za to rád. Jako když to srovnám s jinýma premiérama, jako třeba Paroubek, nebo něco podobného, tak Petr Fiala je chlap. Takhle, já tady začnu kampaň, protože já si myslím, že Petr Fiala, jestli bude pořád jako chlap, což asi bude, tak příští rok touhle dobou bude podávat demisi sám sobě. Protože on bude premiér a současně prezident. Chápete? Touhle dobou příští rok už budeme mít novýho prezidenta. A já si myslím, že by to mohl být on. Co myslíte? A další celebrita. Helejte, já vím, tohle není politický pořad, ale v dnešní době politický pořady, nepolitický pořady musí být trochu politický pořady a politický pořady musí trochu nepolitický. Abych vám to vysvětlil, jo. V dnešní době, kdy vidíme na každém kroku
válku. Jo. Jestli jste jeli okolo úřadu práce teď někdy, tak tam vidíte tisíce žen, který tam čekají, protože úřady práce vyřizují tu administrativu spojenou s vízy a tak dále. Jo. To je jasný. Proto i teď se politiky jako dotknu. Andrej Babiš je v nemocnici a popisoval, co se mu stalo. Jo. On v neděli nebo v sobotu, myslím, prý měl hlad, byl doma a sedl k obědu a hltavě jedl. Jo. Když máte hlad, tak prostě rychle jíte. A udělalo se mu špatně. Myslel si, že je to z toho, že příliš rychle jedl, ale udělalo se mu špatně, dokonce minutu byl bez vědomí. Jo. A odvezli ho do nemocnice a tam zjistili, že má částečnou neprůchodnost střev a léčí ho. Tak pane Babiš, přestože nejsem zrovna váš favorit, tak si myslím to, co ostatní. Dejte se do pořádku. I kdybyste šel teď do důchodu, tak by nám to bylo líto, protože o kom bych točil, komu bych nadával, že jo. Pane Babiš, hodně zdraví, teď to myslím úplně vážně. Tak. A další spekulace o Andreji Babišovi. Bulvár začal řešit, že mu Monika utekla. Monika je jeho žena. Monika Babišová je to krásná dáma, se kterou má dvě děti a zatím působili jako reklama na štěstí. Jo. Je veřejným tajemstvím, že Andrej Babiš má spoustu jako neřestí, jo. Že moc nedrží slovo, někdy řve a tak. Ale mezi jeho neřesti, to je paní Monika, to je jeho žena, jo. Mezi jeho neřesti opravdu nepatří, že by byl holkař, že by byl paní Monice nevěrnej. To prostě jeho okolí ví, že on mi to nikdy neudělal. On to prostě takový je. Mezi jeho neřesti mimochodem nepatří, že by pil, jo. On je takový asketa. No, trochu znám, když jsme se vídali, on je trochu asketický. On málo jí, dbá na svoji kondici, jí jako dietně, nevyžívá se v nějakých velkých porcích, velmi střídmě pije, možná si dá skleničku vína k vídlu, ale víc určitě jako nepije. Je veřejným tajemstvím, že v Průhonicích, on má chytrý hodinky, každý večer chodí 10 tisíc kroků tam po ulicích, a protože on se jde v práci, tak tam před spaním jde 10 tisíc kroků. A teď bulvár spekuloval, že mu žena utekla. Akorát, že neutekla, paní Monika říkala, že nikam neutíká, že je se svým manželem, že si přeje, aby se brzo uzdravil a že je všechno v pořádku. A já bych tomu jako věřil. To jo. Tak a teď jedna taková zpráva. Já vím, z cizího neštěstí se člověk nemá dělat legraci, ale podívejte se, co uveřejnil server CNN Prima News, jo. To je ty primy mojí oblíbený, do který tady furt najíždím. Tak oni mají server zpravodajský, kde píšou jako věci, které vysílají. A teď tady udělali tragédie v Kongu. Vlak se stovkami černých pasažérů vykolejil, zemřeli desítky lidí. Což je smutný, akorát vlak se stovkami černých pasažerů v Kongu. Helejte takhle, vážná primo, nemůžete být rasisti. Jo, proč jste rasisti? Vlak se stovkami černých pasažerů v Kongu a kdo by tam jiný měl být? Vy rozlišujete lidi podle jako barvy pleti. No, to je fór. Víte, jak oni to měli? Oni to úplně debilně napsali. Někdy ty editoři v médiích nejsou moc chytrý lidi. Jo, to je všude. Oni, když do té redakce blbý přišli, tak z ní chytrý nevylezli, že jo? Tak tenhle ten blbej přišel a už tam blbej zůstal. Protože on měl na mysli, že ty lidi neměli lístek, jo, že tam byli. Akorát takhle to vypadá fakt divně. Tak a další. Dneska má svátek, teda narozeniny. Iva Pazderková. Udám se neříká, kdo kolik jim je. Iva Pazderková. Trošku praštěná, ale docela sympatická ženská, že jo? Nebo Dana Batulková. U žen se neříká, kolik jim je. A to je pro dnešek všechno.